Pane, kam běžíte? Kam běžíte? Utíkejte, pane! Tady někde bude, vole. Utíkejte! Tak si to takhle tady frčím po cyklostezce z Ústí do Děčína po Střekovské straně. A mám tady něco neuvěřitelného. Potkal jsem nějakého běžce, který běží přede mnou. Tak to je on. To je dobrý, teď už vidím ten Děčín. Zajímalo by mě, kolik má kilometrů, počkej. Tyva, to... 9,1 do konce a 4,56 tempo. 9,1. 9,1. Hej, to bude livestream jak hovado. Teďka na Facebooku. Ty vole, až ty tě označím. To abych přidal trošku. Ty vole, já to nevyšlo, protože mám těžký převod. Pojď. Dobrý kopec. No, tyhle, tady už to znám, tyhle, ty boty. Už to musí jít samo, tyhle. Finish. A nemáš režíku na vlak? Aj, pouze. Jedem živě, poslední kilometr. Žaky mu trošku nevyšly výpočty, nebude končit přímo před barákem, ale dá si to až ke kulturnímu domu. Jedině, že by zaběhl po schodech až do postele. Měli bychom končit zhruba někde u střelnice a tam Žaky dokončí svůj první půlmaraton v životě. Posledních 5 kiláčků trošku nabombil. Jede totál bomby, takže začínal ve Valtýřově a bude končit v Děčíně u střelnice. Jinak teda poslední 4 kilometry běží asi tak v průměru kilometr za 4 minuty. To je trošku slušný. Pojď! Zvedni to! To ještě ne, kámo. To máš ještě tak 300 metrů. Pojď. Ještě nebude hlásit. Ale malý bomby. Malý bomby. Keňan. Já to říkal celý dorost jsem to říkal, že to je normální klasický Keňan. 100 metrů. Pojď! Kozni to! Pojď ke střeláku, dělej! Konec! Pozor, ty vole! Tak ty seš slušnej magor, ale. Ukaž mi to. Musím to pauznout. Pojď mi to, já to pauznu. Dobrý. Jo? To otevři. Se rozepotí prsty. To je divný. Máš to tam? Mám na Facebook. Je to tam? 21,3
13 km za hodinu 41, průměrné tempo 4,47 na kilometr. Dobře, jsem to zvednu. Naschledanou. Trošku dám jasu. Trošku jasu. Je to tam? Je to tam, 21:13. Končíme. They say searching for love is like searching for yourself. When you find yourself, you find love because they're the same. Chase the moon and sun when I'm with you. Give it all away. Catching fire as the wind blows. But it's a lonely city. Sometimes I walk all night without being seen. $1 billion in